tady tohoto technického módu už jsme se tedy zbavili. No a my tedy v tuto chvíli se můžeme vrátit do 10. kola, ve kterém oba dva týmy mají velice dobrý nákup. Na jedné straně Zeriak se 4 AKčky a 1 VIPem, na druhé straně trošku horší nákup Esuba, 2 VIPa, ale ten FAMAS tam možná problém není úplně tu ideální zbraní. Každopádně jak Kaparzo, tak také Benky s VIPem docela dost dobře umí a uvidíme, jestli to předvedou v tomto kole. A Neon teďka dostává hodně zásahu, je na 17 životech, no ale je to nakonec Jakey, který zabíjí zpátky Montyho, takže nakonec ten open frag jde ve prospěch týmu Zeriax. No a ti by se rozhodně mohli dostat v této chvíli k nějakému tomu dalšímu bodu, protože to je přesně to, co oni v té první polovině potřebují. Potřebují za ty teroristy zahrát co nejlepší výsledek, protože pro většinu československých týmů je rozhodně ta CT strana o něco málo preferovnější. No, těžko říct, jak je to u nás. No, necháme to na těch týmech, aby to rozhodli za nás, ukázali, co mají natrénováno. Uvidíme teďka, jestli Kaparzo bude muset úřadovat na Bčku se svým VIPem. Pepík už tam rozhazuje granáty, to bude hodně záležet, krásný shoulder peak, díky kterému Kaparzo misuje. Uvidíme, jestli sporadí aspoň s jedním protihráčem, to se mu daří, Pepík je minus, nicméně teďka umře, ale krásná střela. Ještě jednou soupeře zabil, ale nicméně Noxer teďka dvěmi fragy vyrovnává stav na 2-2. Uvidíme teďka Henkyho, ten zřejmě nachytá Noxera, ale nedokázal ho ani hitnout dokonce, teď mu dal šanci a Noxery využívá 6 životů, je stále naživo a Benky teďka s neobvyklou zbraní bude muset klačovat, pokud tedy Noxer přežije, nepřežije. 1v1, Neon 17 životů, VIPo proti VIPu. Taková nezvyklá situace, uvidíme, co si Benky připraví, jakož to není takový dedikovaný sniper jako například Kaparzo. Bude hodně záležet, jestli Neon vydrží a misuje. Tak tohle bude ještě hodně těžké, Benky má sice defusky, nicméně Neon vybíhá ze špatné strany a tohle stíne Benky, tohle by mělo stíne. Přesně tak. Ještě ho mohl zabít, aby to jakože bylo konec, ale tak. Nakonec aspoň tedy Neon si bude moct ponechat to VIPo do dalšího kola. Každopádně ostatního spoluhráči stále s hodně dobrá ekonomika, podívejme se tam skoro 10 000 u jednoho z hráčů. Na druhé straně SUBA, přestože tedy vyhrála to kolo, tak ten nákup zase nebude úplně ten ideálnější. V tuto chvíli už na straně SUBA neuvidíme ani jedno VIPo, dokonce tentokrát už nebude pouze Blue s FAMASem, ale tentokrát se k němu přidal i Henky. No každopádně pomalinko ale jistě SUBA stahuje ten výsledek, nebo ten průběžný výsledek, který si Zeriax v tuto chvíli vybudovali a uvidíme tedy, jestli to 11. kolo zase SUBA přiblíží k tomu vyrovnanějšímu utkání, anebo naopak Zeriax zase odskočí minimálně ty 3 body. Tady přichází hezký flash, který oslepil jednoho z hráčů a toho nakonec poslal k zemi. Kaparzo to každopádně hodně rychle refragnul zpátky, takže tím stále situace 4 versus 4. Každý vůbec nikam nespěchá, kouká se, jestli právě Kaparzo nepůjde dál přes ty skvíky, to ale zatím v tuto chvíli nepřichází. No a naopak Monty teďka tady načapal Neona nepřipraveného, takže Neon v tuto chvíli už také nebude moc pomoct. Kaparzo si připsal také další kill právě na Lukášovi. No a Jakey teď tady bude mít hodně složité na této midové pozici, mu vyvede netka dvojce zráčů, prvního pozval k zemi, ale Benky už byl neomýlný. No a tím pádem situace 3 versus 1 a pro Zeriax teďka už hodně malá šance. Hodně malá šance, Pepík navíc má pouze hečko, žádný flash nebo smoke, který by mi mohl oklamat své soupeře. Minuta je dost času, nicméně, kdyby tak věděl, že to Ačko je čisté, kdyby, nicméně, směřuje to tam, naštěstí pro něho, to už by aspoň ten plan z toho mohl být, což by opět zabezpečilo trošku ekonomiku malinko lépe, ale stále to nezatracujeme, Pepík je zkušený hráč, má za sebou už celou řadu zápasů a uvidíme, 30 sekund. Nicméně Monty už tam je stažený, teď bude záležet, na jaké pozici se načapají navzájem a nepodíval se tam, takže ho nahitoval sice pouze na 80, což bylo přes nějaký roh, nějaký zvláštní hit, což občas CSko dokáže, nicméně tohle položeno bude, pokud teda Pepík nebude tady čarovat, jakože čaruje Monty minus, situace pouze 1v2, ale Benky, teď to bude hodně záležet na Benky, jestli bude nachytán na holičkách nebo ne, Pepík tuhle pozici čeká, ale nedostatečně dlouho, takže tak 2 sekunda a je minus. Tak nakonec se tady opravdu Benky využil toho, že šel tady tomuto hráči dozad. Defuse samozřejmě za malou chvíli přijde, protože tady Benky nemá defuse kit, tak tady je opravdu hodně času. No a tím pádem tady pátý bod už jde i na stranu Esuby a ti tedy už téměř srovnali zápas, tu druhou mapu, která se zatím tedy vyvíjela spíše ve prospěch Zeriax. No ale ti teďka už pomalinko a jistě dokončí tu svoji ekonomickou výhodu, kterou měli v těch minulých kolech. Už teďka pouze jeden z hráčů má, nebo měl více peněz, ale musel tam ještě dropnout jednu ze zbraní právě jeho spoluhráči. Takže nakonec to tady budou 4 AKčka a jedno VIPo u Neona. Na druhé straně teďka v tuto chvíli vidíme už 2 AKčka a 2 M4 a 1 FAMAS, takže tam naopak Esuba získala nějaké ty AKčka ve svůj prospěch. No a uvidíme si Zeriax, jak teďka dokážou nějakým způsobem ještě zareagovat, nebo naopak Esuba už tak nějak zjistila, jak bránit jak ten Ačkový, tak také Bčkový site a uvidíme možná další bod pro Esubu. Další od projezu bude se nicméně se bude dít teďka nějaká
Jaká bitva na Ačku, opět uvidíme Noxera, který si poflashuje dveře, nicméně tenhle flash tak nebyl účinný ani na soupeře, ale spíše na sebe. Tenhle fight tak bude bez flashe, ale Noxer teď využil sílu AKáčka. Hráči si navzájem dali hlavy, nicméně Noxer přešel z 9 životy. Výhoda pro Zeriax, nicméně vidíme tu rotace na Ačko, spodání Yasuby, ale ne, on už je na plentu s VIPem, hledá své protihráče, chtěl by získat ještě větší výhodu pro svůj tým, nicméně nedaří se Benky. Benky je schovaný v plentu, uvidíme, jestli tam podaří. Tady se mu dala nějaká magie, nicméně Noxer vypnul Blue a teď Benky se bude muset předvést, zabít jednoho, teď se mu nepodařilo uflautit Neona, který si poradil s pistolkou, nicméně Monty. Rychlá výměna fragu a Pepigu dokončuje a 7-5 pro Zeriax. Zeriax tedy zatím stále tak nějak drží v tom vedení, už v podstatě od začátku pouze v prvním kole tady Yasuba vedla. Potom tam evidentně přišel nějaký ten force, který tak nějak Yasubu rozhodil. No to přišlo hned několik kol, hned v 5 řadě a potom teprve Yasuba začala stahovat tady tohle vedení. Každopádně to bude muset stávat ještě nadále, protože Zeriax se tady dostali k 7. bodu, zatím mají stále dobrý nákup. Z těch AKček tam je v podstatě stále stejný počet, to znamená 4 na straně Zeriaxu a stále to vypo. Na druhé straně Yasuba už nemohla teďka koupit nic moc velkého, proto pouze force. Vidíme tam nějaké ty digly a u Benkyho tedy i to M4, no ale evidentně to teďka nebude stačit, protože tady máme zase open frag od Jakeyho a za malou chvíli tady i Kaparzo bude v hodně, hodně složitém úhlu. Vidíme tady netka několik hráčů, kteří se koukají jeho směrem, nejspíše tady přijde dokonce i Molotov, který opravdu Kaparza dokáže vyhnat z této pozice. No nakonec ne, tento cement, nebo na tomto cementu tady tento hráč celé přežívá, Neon tady padá, to je možná i zbytečný frag, že se to tady Neon neskontroloval, opravdu věřil svému Molotovu. Tady každopádně teďka bude moct jeden z hráčů využít svoje AKáčko, nebylo to na první střelu, každopádně Henky tady v tuto chvíli padá, Bčko teďka už je téměř v podstatě celé dobité, no a bude záležet teďka kam se tady bomba ještě v tuto chvíli vydá, protože ta je od toho Bčkového plentu opravdu hodně, hodně daleko. Hodně daleko, nicméně pokud by nešla na Bčko, tak by asi bylo něco opravdu špatně. Výhoda jednoho hráče pro Zeriax, obě dvě strany mají dostatečný počet zbraní, snad kromě Blue a bomba bude položena, uvidíme, jestli vůbec Yasuba bude retakeovat nebo ne, vidíme docela hodně vzdáleně, jakoby ani... Tohle bych se asi hodně divil, kdyby to šli. Kaparzo možná zkusí někoho píknout, někoho urvat, pokud by udělal třeba dva fragy, určitě by do toho šli, nicméně nevypadá to. Nevypadá to stejně, jako jsme viděli první zápas Eklot proti Infected, také jsme tam měli tyhle situace, kdy kolikrát 3v3 prostě se saveovalo a nebylo o čem. Nicméně vidíme, že spíše půjde o ty exit fragy, protože to by ekonomiku docela poslalo do kolen. Říkal tady uvidíme, jestli Zeriax přijde o nějakou z těch zbraní. Byl tady v dobré pozici, ale má pouze 20 životů, takže pokud Jakey nebo kdokoliv jiný trefí tu jeho pozici, on dokonce vidí zbraň od Lukáše a nakonec to také dokázal zabít a rozhitovat. Oh, dokonce teďka ještě trefil Jakeyho, ten ještě v tuto chvíli na 19 životech. Mám tady tady situaci 2 versus 2. No a vypadá to, že Benky do toho možná ještě bude chtít dokonce i jít. No, uvidíme, kdo tady teďka se otevře. Kaparzo zabije ještě v tuto chvíli jednoho dalšího hráče, ale nakonec tady Jakey dokázal využít své pozice. No a čas už je samozřejmě neúprostný, takže Kaparzo bude muset s tímto VIPem ustoupit. Každopádně v kolu, ve kterém měla Yasuba pouze deagly, si myslím, že situace, ve které tedy samozřejmě ztratili to kolo, ale přižil pouze jeden hráčů, je myslím si, že je dobře zahrané kolo. Přesně tak, CSGO v dnešní době funguje takhle, ta ekonomika je hrozně důležitá věc, pokud se vám podaří ustřílet tolik zbraní, že soupeř jako nějaké ty gnáty tam mají, ale pokud by teďka Yasuba získala tohle kolo, tak prostě ta ekonomika bude špatná. Kaparzo navíc teďka má VIPo a jak víme, kapitán české reprezentace dokáže čarovat, dokáže ty kola vyhrávat sám, když mu to padne. Takže uvidíme. Vidíme ho na Bčku s svými spoluhráči. Nicméně tam to Zeriax zřejmě nesměrují, jedině že by tam šel jeden z hráčů sám, je to Noxer, ale to nevypadá. Spíše opět nějaký mid control, přesně tak. Benky umírá na midu, zatímco my tady sledujeme Kaparza. Tohle bude zřejmě nějaký split na Ačko. Uvidíme, jak si s tím poradí Blue, který dostal Molotov, ale toho nedonutilo se pohnout. Tady těžko říct, možná se stane to, co minulé kolo, že se jeden z hráčů neotočí, nebude čekat tuhle pozici. Víme, že Pepík s Lukášem už se chystají, zatímco spoluhráči už jsou nakrátké. Blue se stále sedí jak na bobku. Vyčkává na své protihráče, ale už to nevydržel a také na to zemřel. 5v3, dobitý plant, sice tu ještě vzdoruje Monty, ale s USPčkem a touhle pozici nic moc, sice nahitoval na 25 životů, ale tady opět bude save Kaparza a jeho VIPa. Kaparzo opravdu asi nemůže nic moc velkého udělat. Henky by se tady možná mohl dojít, kdyby to tady tak nějak celé obešel pro tu AKčko, ale dřív pro něj došel tak nějak Lukáš a ten ho tady poslal k zemi. To znamená, tady tohle kolo už nejspíš tady půjde ve prospěch týmu Zeriax. Každopádně Kaparzo nám tady předvádí ještě hezký skill, hezký flickshot pomocí tady svého VIPa, ale ten ústup ten bude také docela dost složitý. Jeden z hráčů uviděl, ale Kaparzo ze štěstím tady ustupuje, alespoň na tady tuto hevnovou pozici. Jeden z hráčů ještě půjde na ten směrem k této pozici. Ne, on ještě v tuto chvíli padá. Uvidíme, jestli si Kaparzo
to přijde ještě pro ten další frag a nakonec tomu tak bylo. A ono i uslyšel toho posledního hráče. Každopádně bohužel tady k defuse bomby to rozhodně nebude, ale jak vidíme, že jo, další 4 fragy u Kaparza, jak se přesně říkal, on opravdu umí úřadovat s tou svojí oblíbenou zbraní, kterou je rozhodně u tohoto hráče Vipo. Kaparza tu ten zaměřovač má rád na tom Vipu a bude ho mít i do posledního kola první strany druhé mapy zápasu prvního kola Winners Bracket na MSI Games. Stav 9-5 pro Zeriax. Ale díky tomu, že Kaparzo vlastně vystřílel tolik protihráčů, tak tu nejsou žádné extra granáty, jenom 3 smoky, jenom jeden molotov, tudíž žádný třeba execute na Ačko nebude možný a Kaparzo opět na Bčku. Tudíž pokud zvolí stejnou strategii Zeriax stejně jako minulé kolo, tak to asi moc neudělá, pokud Blues bankím se teda. Na Ačko přišel takový ten hezký pohyblivý boost, který udělal Benky společně s Bluem, takže bude teďka na té dobré pozici na této bedně. To tady tyto dva hráči dělají opravdu hodně často. No a uvidíme teďka, jestli Blue tak nějak vyzraje na ty svoje protihráče. Přichází mu tady nehezký flash, ale někdo z hráčů zatím nepřichází, takže Blue zatím na této pozici může zůstat dál. Přichází tady také jeden ze smouků, takže celá situace na tom Ačkovém plantu je zpomalená. No ale Benky schytal nějaký ten zásah nejspíše granátem, nebo nevím, kdo teďka přesně trefil. Ten je v tuto chvíli na té Ačkové pozici, takže nejspíš tam opravdu nějaký ten granát přiletl přesně tam, kde on stál, takže 52 životů chybí tomuto kapitánovi ze strany Esuby. No a uvidíme tedy nejspíš pressure na ten Ačkový site, protože přesně tam se schyluje netka čtveřice hráčů ze strany Zeriax, pouze jeden z nich by možná potom chtěl jít přes ten mid. No a probula teďka hodně složitá situace, ve které rozhodně bude muset zabít minimálně jednoho dva hráče, aby tak nějak poslal Esubu do té lepší situace. Nikdo z hráčů si každopádně neskontroloval tento jeho úhel, no a Blue si nakonec připisuje druhý frag, teprve jeden z dalších hráčů si připisuje také hezký double frag, Kaparzo to každopádně vrací, situace 3 versus 2 ve prospěch Esuby. No a pro Zeriax teďka hodně složitá situace, protože hráči už se teďka hezky stáhli, no ale pouze bomba, tak nějak hezky s Jakeym na zádech, bomba na Jakeyových zádech míří směrem na B. Rozumíme si. Rozumíme. 15 sekund je však hrozně málo, nicméně Jakey to položí, nebude tam mít žádné vzdorování strany Esuby, tohle poslední kolo první strany není stále ztracené, Henky hrozně rychle rotuje, nicméně to bude pozdě. Granáty tam můžou lítat jak chtějí, ale víc než nahitovat Jakey ho nedokáží. Nicméně 38-29 životů moc není, tady bude hodně záležet na drzosti, Jakey mohli do toho smouku, ale naopak to udal Henky, který teď se otočil špatně a zároveň Pepík zabíjí. 29 životů Pepíka 1v2, ale Kaparzo ukazuje svůj skill s VIPem a je to fragrem, i když prohráli první stranu. Kaparzo tady opravdu, že 16 fragery se ujímá vedení, co se týče killů. Na druhou stranu můžeme teďka ještě se podívat na Henkyho, který tady 3 fragy. To není úplně Henky, kterého my známe, protože Henky je opravdu se taky hodně v podstatě tahounem týmu Esuby. No každopádně na druhé straně opravdu Zeriax krásných 9 bodů za tu první stranu tady vyhráli poměrem 9-6. No a my si tedy tím pádem za malou chvíli podíváme na tu druhou stranu, ve kterém naopak tady Esuba bude muset začít útočit. No a pokud by tady Zeriax získali tu výhodu toho prvního kola a potom toho lepšího nákupu, tak si myslím, že tady ještě tenhle zápas rozhodně může skončit až na té třetí mapě. Docela se divím, že prostě dokázali Zeriax uhrát 9 bodů, zatímco je to v podstatě mix tým. Jako já upřímně nevěřím, že víc než večerní práci nebo Face City nebo tak něco hráli spolu. Nic proti ním samozřejmě, ale Esuba by měla být ten kvalitnější tým na té straně a vůbec bych se nedivil, kdyby to byla od nich jasná dominance. Nicméně vidíme teďka hodně rychlý výběh na Bčko, hodně drzý výběh, nicméně Blue je ten, kdo první zabíjí, Kaparzo následuje. Uvidíme, jestli Neon teďka dokáže kontrovat, ale Kaparzo druhým fragem v tomhle kole posílá Zeriax do dvou. Pepík teď bude muset vytáhnout něco ze své kapsy a zabít do smouku, málem zabili, nebo alespoň nahitoval Henkyho, Kaparzo jeden život, nicméně Monty zaběhu, Lukáš je mrtvý a poslední je Pepík, má sice defuse kit, ale kvůli tomu nemá vestu, i když je jeden, respektive dva z hráčů Esuby nahitovaný, tady je smouk na CT, tady to bude hrozně dlouho trvat a tady mu nedává moc šancí. To je opravdu Pepík, nevím, co by musel předvést, aby se vůbec za ten site dostal, protože tady proti třem hráčům se to bude dobíhat strašně složitě. Jeden z hráčů se nachází přímo na tom site, teďka dokonce přišel hezký flash, který odhalil pozici tohoto posledního hráče. No a tím pádem opravdu tady přijde nějaká poslední střela a to si tady nakonec vytáhl Monty, poslal tomuto hráči rychlou hlavu. No a Esuba tedy získává ten bod, díky kterému se dostane k lepším zbraním. Vidíme tam dokonce v tuto chvíli 2 AKčka, uvidíme si i Monty nezvolí tady tuto zbraň, finance na to má, ale zase, když koupí 3 AKčka a případně by je ztratili, tak by to byla samozřejmě velká škoda. Každopádně opravdu tady tyto 3 zbraně Esuba nakoupila, Benky dokupuje tedy pomocí Meku a Blue tedy UMPčko. No a na druhé straně takový ten téměř klasický Force, vidíme tam nějaké ty Deagly a P250, ale Esuba to má teďka určitě lepší nákup a pokud neudělá nějakou fatální chybu, tak by se rozhodně i měli dostat případně k dalšímu bodu a to by byl bod s číslem 8. Bod s číslem 8.
Já jenom v rychlosti teďka odpovím, viděl jsem v chatu otázku, jelikož hráči Zerax vlastně mají někteří trošku takové zvláštní nicky, nepodařilo se nám přesvědčit, že si dají normální, jak se jmenují. No, jako neříkám, že se nemenuje Vadim Olejník v Reálu, ale OK. V případě tohoto hráče jde o Noxera a právě Der Lokšpajze, česky řečeno Špajs, tak to je právě Pepík, který minulé kolo nezvládl jako poslední hráč, nicméně vrátíme se k 17. kolu druhé mapy tohoto zápasu, kde Suba dokázala získat mid control díky krásným flashům. Mont je teďka hodně vysunutý na krátké, nicméně nikdo se mu neukazuje, naopak Pepík měl na začátku kola kontrolu nad Bčkovým plantem, měl to vytažné, ale stáhl, zatímco Henky nyní už tam teďka je. A Pepík podal špatnou informaci, jako 4 hráči z Irak jsou na Ačku a tohle bude hrozně těžké kolo a spíše by měl jít pro exit fragy, než aby se soustředili na zisk 10. bodu. Tady opravdu pro Zirax už není moc velká šance, protože v 5 hráčích dobité Bčko a položená bomba, to bude značit nejspíše tedy 8. bod pro Esubu. Tady dokonce vidíme boost do vent, aby ani s Tama nemohl nikdo z hráčů přijít a pro Zirax tedy nejspíše všechny sence teďka v tuto chvíli zasly. Kaparzo se teďka připisuje v tuto chvíli už 4. frak a chtěl by si v tuto chvíli možná dojít pro ten ace. Každopádně s 3 životy proti Pepíkovi to bude mít hodně složité a nakonec tomu tak je a vidíme tady ace ze strany Kaparza. Já se tady omlouvám, že jsme neviděli více fragů. Kaparzo to hantil. 23 fragů za 17 kol, výborná forma. V podstatě Henky mu se nedaří, jelikož se před pár dny, no, možná včera se vrátil z dovolené. Minulý týden mu hostovali SUB různí hráči, Uno, Oko a tak dále v oficiálních zápasech. Takže třeba mu bude trvat pár her, než se rozehraje, nicméně určitě své kvality má, všichni ho známe i z reprezentace, takže že když za něj teďka zahraje Kaparzo, příště třeba zahraje on za něj. Přesně tak, když tým získává body, tak samozřejmě nemusí fragovat úplně všichni. No a Suba každopádně pomalinko a jistě tedy dotahuje to průběžné vidění z Reaxa, nejspíš ho dotáhne právě v tomto kole, protože jak můžeme vidět, tak tady Henky hezky teďka vyhnal Molotovem jednoho z hráčů, ale neposlal ho tedy k zemi, ale ten nákup, který z Reax má, tak ten tam spíše tedy není, protože všichni hráči mají jenom základní pistole, 4 z nich měli USPčka, v tuto chvíli pouze už 3, protože Jakey padl, no a Neon s P2000 také asi úplně moc nevymyslí, takže si myslím, že tady naopak jenom Suba by možná mohla ztratit nějakou tu zbraň, pokud udělá tu chybu, ale to zatím v tuto chvíli tedy nepřichází, bomba už je znova na Bčkovém plantu, no a poslední hráč je tedy Neon, ten je na Ačku a tento tady bude mít asi také hodně složité, oba dva hráči dostali ten stejný flash, no ale Neon tedy pouze s P2000, přestože už rozitoval alespoň z části Kaparza, tak si myslím, že Kaparzo, pokud tady předvede podobný aim, jako tomu bylo v tom minulém kole, což tady není, tak si mohl přečíst ten alespoň jeden kill. Teďka do smouku dostává Neon opravdu hodně zásahu a myslím si, že tady tohle AKáčko asi z největší vážnosti nesejvne, protože hráči mu rozhodně nechtějí nechat a nakonec to byl Blue s pouze Glockem, který ustřílel tohoto hráče. A my tady máme tedy vyrovnaný stav utkání 9-9 a další kolo, ve kterém se jeden z těchto týmů dostane do vedení. Už i Zeriax mají dobrý nákup, dokonce tam vidíme v tuto chvíli 2 VIPa. No a na druhé straně klasicky 4 AKáčka, tedy v tuto chvíli 5 AKáček, viděl jsem. Myslel jsem, že Kaparzo už zvolil svůj oblíbenější zbraně, ale nakonec jsou to tady pouze AKčka. Právě Kaparzo hraje výborně tu pozici lurkera, kdy vlastně jeho týmu otvírá příležitosti na druhé straně mapy, soupeř rotuje a poté vidíme jeho práci, kdy dokázal dokonce dát ace z čistého lurkování. Stejně jako to dělával třeba Getride a byl v tom nejlepší na světě. Nicméně vidíme tu opět to, co se na cache dělává často, a to je mid control. Důležitá věc, přes mid můžete jít kamkoliv, přes šachtu na B. Kam se teďka vydá Henky? Otázka je, neviděl právě Neona s VIPem, otázka. Teď ale Neon. Benky ho usmrtil, nicméně Henky. Henky pomstil svého spoluhráče, ale tady už není nikdo ze Zerax. Plant bude dobitý a je to na Jakeym. Na Jakeym s Noxerem, aby dobili tenhle plant, pokud do toho vůbec půjdou samozřejmě, a vypadá to, že ano. Jakey teďka tedy může ztratit VIPo, Noxer v tuto chvíli už ztratil svoji M4, ano, a pro Jakeyho teďka možná takový ten vykřičníček, ať už to do toho opravdu nechodí. Kaparzo má 6 životů, on teďka je opravdu takový hodně rozjetý, takže se snaží získat co nejvíce fragů a opravdu tady chodí i s tak malým počtem životů prostě do dalších akcí, ale jak můžeme vidět, tak Jakey v tuto chvíli tady ustoupí a myslím si, že tady toho už tady se moc nestane. Protože Jakey za sebou hezky zavře dveře, jakože je tak hezky slušně vychováno. Bude tady chtít nějakým způsobem toto VIPo podržet, ale jestli se mu to podaří nebo ne. Jeden z hráčů se k němu blíží skrze short. Je to, pokud se nepletu, zase tady Kaparzo ze 6 životy. A je tomu tak, Kaparzo tady se blíží na ten Ačkový spawn, ale tady tohle je dobrá pozice. Tady tohle by se opravdu Jakey měl nějakým způsobem zkontrolovat, hlavně proti tedy 6 životému Kaparzovi. A tady už se asi nic moc velkého nestane. Zkoušel tady nějaký Kaparzo najít tohoto soupeře, ale myslím, že i kdyby ho trefil přes tuto zeď, tak by ho to ta první kulka nezabila. Tak jedině do hlavy, no. Jedině do hlavy, a to Kaparzo samozřejmě také umí. Všichni jsme to viděli v reprezentačním zápasu proti Portugalsku, tak, který bohužel česká repre nevyhrála. Nicméně, co jsem si všiml já v posledních kolech, tak Kaparzo každé kolo přežívá a z posledních 4 kol
přišel jednou ze šesti, jednou ze třemi a jednou s jedním životem. Co bude příště? Prostě jako, statisticky už by měl umřít konečně. Jako, tak flešky třeba? Nicméně ani jsem to nedořekl a právě Kaparzo úřaduje v tomhle kole, otevřel to na Bčku. Na Noxerovi, který umírá, teď to bude pouze na Pepíkovi s pistolkou, ten to bude mít hrozně těžké, nemá ani vestu, tudíž jakkoliv aim punch bude smrtelný, nicméně jde drze do smouku, ale Henky si ho vyčekal, zkouší další střely do smouku, nicméně Lukáš si počká, teď to bude spíše o exit frazích, například Lukáš, případně Neon, druhému jmenovanému se to nepodařilo, zatímco na druhé straně Jakey saveuje a také zůstává sám proti pěti hráčům, kteří teďka se na něj naběhnou jak psi, uvidíme, jestli se jim podaří ho doslova sežrat, roztrhat a dát si ho na talíř. Zatím tady jsou v té vzdálenější pozici, ale teďka přichází netka dva z nich a myslím si, že a i kdyby první z nich umřel, tak ten druhý ho hodně rychle pomstí, takže uvidíme, kdo z nich to nakonec bude. Jakey teďka uviděl jednoho z nich, tak druhému se teďka hodně rychle přiblížil, Henky tady padá, nakonec padá i Blue, takže moje predikce úplně dobře nevyšla. A nejspíš to tady teďka tento hráč ještě nějakým způsobem zvládne, otevřil se mu tady dveře, a Banky, hezká hlava. Která tedy zabíjí Jakeyho a ten si v tom dalším kole tedy Vipo bude moct případně koupit tedy znovu. Nakonec tomu tak je, jak Neon, tak také Jakey si tady tuto zbraň koupili, zbytek hráčů ZX už si také mohli dovolit nějakou tu lepší zbraň, kterou je v tuto chvíli tedy M4. No a na druhé straně klasicky, v tuto chvíli tedy už můžu jít i Kaparzo s Vipem a 4 AKčka, tam se v podstatě nic nemění. A uvidíme, jestli tedy s tím lepším nákupem ZX konečně tak nějak obrání buď to ten Ačkový nebo Bčkový site podle toho, kam právě Esuba bude mířit. Krásná razozvačka od Esuby, kdy pokud by hráči z Redax byli na midu, tak by tam byli doslova vypálení. Nicméně to se neděje, mid control je opět Esuby. Vidíme rozestavení z Redax, kdy jsou 2 na A, 2 na B. A Noxer si kryje spojku, nicméně open frag přichází od Lukáše. Nejsem si teďka přesně jist, ve kterých částech mapy, bylo to na Ačku, se dokázal poradit s Kaparzem a navíc teďka agresivně podal dobrou informaci. O dveřích sice neví, ale teďka může svému týmu říct, kde a jak by se mohl nacházet soupeř a přesně tak je to na Bčku, kde teďka docela neopatrně jeden z hráčů skákal v plentu, byl to Pepi, kterého Henky nachytal a teď to asi nepřežije, rip. Nicméně, vidíme Noxera teďka tam, ještě s jedním svým spoluhráčem, který však v zápětí dostává taky nějaké ty hity, Noxer, to bude mít hrozně těžké, nikdo se mu neukazuje do toho hevnu. A navíc teďka to smoukl, to jsem zvědavý, co vyvede, viděl jednoho z hráčů, zatímco Jakey zabíjí, ale Henky umírá. Monty tady kontruje, hodně akční kolo, 2 na 2. Monty tady zahlédl soupeře krásně na úhel, že ho Jakey nemohl vidět. No, defusky tam máme. Lukáš, Jakey do toho určitě půjdou. Snížit stav na 10-11 by bylo hodně důležité, nicméně Banky s Montym se nedají, ale důležité hity. Banky se však neukázal, ale není o něm vědět, což využívá, zabíjí Jakeyho. Lukáš, to bude hrozně těžké, Banky 8 životů, Monty 28, ale Monty jeden život, to už je po druhé tomu stranu, to je taková smůla. Tak tohle byla tady opravdu smůla pro ZDX a velká štěstí pro Esubu, protože oba dva hráči dostali dost hitů, ale přesto všechno tady nakonec přežili. No a co už tedy zase pro ZDX je ten nákup, který v tuto chvíli nebude moc úplně přijít, vidíme tam zase P250, 5-7, u Lukáše to dokonce Deagle s jedním granátem, no ale ty AKčka a u Kapar za stále Vipo jsou rozhodně tou silnější kombinací a oni nám to tedy nejspíše za malou chvíli budou chtít předvést na Ačkovém plentu, kam se pomalu celá pětice hráčů rozbíjá, takže Jakey teďka s 5-7 bude muset začít opravdu hodně rychle úřadovat a to se nakonec také děje, Henky tady v tuto chvíli padá, ale druhý fakt už toho nebude, Blue zabíjí tohoto hráče, ale Lukáš se k němu hezky přidává pomocí Deaglu a Monty mu to zase vrací na situaci 3 versus 3. Každopádně, jak můžeme vidět, tak hnedka dva hráči se budou chtít Esubě dostat dozad. A ta pokud by si nepohlídala jeden z těchto úhlů, tak by to ještě mohlo vypadat docela dost zajímavě. Kaparzo se každopádně kryje main a tentokrát i zasáhl Neona, který byl na opravdu malém počtu životů a P250 mu Kaparzo poslal ještě nakonec rychlou hlavu. Situace 3 versus 2 a Esuba by se tady tohle z největší pravděpodobností měla pohlídat, pokud tady opravdu ještě jeden z hráčů nepřekvapí právě třeba ze Squeaky, ve kterých se právě v tuto chvíli nachází. Navíc Kaparzo opět zkouší nějaké ty díry, Noxer opět čeká nějaké exit fragy, to píkuje, Kaparzo otočený zády a nakonec umírá, Noxer přežívá z 9 životy a nebude mít šanci vzít to Vipo, nicméně 2v2, Pepík by se teďka mohl ustřelit, ale nevšiml si Montyho, to je hrozná škoda a Noxer, tady není šance, tohle by nemělo smysl chodit, má tam tu vestu, helmu, to je tisícovka ušetřená na příští kolo. To je určitě Noxer ví, že je zbytečné umírat a proto se snad ještě popere s jedním z hráčů. Já už jsem fakt jako nechtěl to ani pomalinku doříct, protože Noxer se zase podíval na takovou pozici, ve které to bylo opravdu hodně riskantní. No nakonec aspoň tedy tohoto hráče zabil. V tomto kole si hráči budou moct nakoupit. No a jak můžeme vidět, tak Esuba za tu teroristickou stranu opravdu umí hrát. V tuto chvíli už si připsala 7 kol za sebou. A přestože některé z nich byly opravdu hodně vyrovnané, většinou přišli jeden dva hráči, tak to Esubě tak nějak vyšlo a dostala se i díky
tomu dovedení. No a my tedy za malou chvíli uvidíme tedy kolo s číslem 23, ve kterém buď to tedy Esuba získá 14. bod na svoji stranu, pokud tedy Caparzo bude úřadovat, tak teďka tuto chvíli úřaduje, a nebo naopak Jakey nebude misovat a trefí nějaký ten zásah, ale to se mu zatím v tuto chvíli vůbec nedaří. Blue zabíjí tohoto hráče, mezi tím si také Caparzo připsal druhý frag. No a pro Neona s Neroxem zase stejná kombinace hráčů, to bude teďka strašně složité. Noxer teďka. Noxer. Teď otázka, Banky krásný poflash a jedna hlava, poradí si s Neonem? Poradí, krásně. Banky ukazuje, že často je terčem kritiky, nicméně ty hlavy dokáže dát, ukazuje nám to teď pomalu každé kolo. A je opravdu oporou a vůdcem Esuby. Teďka, jak můžeme vidět, tak netka tři hráče Esuby mají nad 10 000, co se týče jejich financí, a to je opravdu dobrá. Negev? Dobrá. Máme tam Negev? Co? Mohl by. Jo, mohl by, pardon. Já jsem si říkal, že tam nevidím, kde sakra ten Negev je. No, Negev možná tady přijde až v tom dalším kole, v tuto chvíli je to ještě klasicky 4 AKčka, 1 Vipo. Na druhé straně Zeriak samozřejmě nějakým způsobem forsovali a právě proto koupili tady 3 Famase a potom tady pouze Neon s P250 a jeden z hráčů tady s Díglem, ale jestli to tady bude proti už rozjeté SUB na té rusické straně stačit nebo ne, to se dozvíme za malou chvíli. Vypadá to tentokrát na ten Bčkový side, kde by s Díglem tento hráč mohl začít úřadovat, ale to by tady nesměl dopadnout tak přesný flash jako právě v tuto chvíli dopadl. Deagle na blízko, to byla zbytečná pozice, vzhledem tomu, jako měl zbraně, pravda, že by umřel, i kdyby měl 5-7, nicméně. Okolnosti mu nepřáli, tady to všechno nasměřuje k tomu, že Esuba si připíše 15. bod, čímž vlastně nedovolí Zerax jediný bod za této stranu, uvidíme. Banky teďka hantí, ten má opravdu formu. 3 fragy tohle kolo, všechno hlavy, nicméně. Pepa ho poslal trošku pod kytky, nicméně. Tohle kolo už asi Pepa sám nevyhraje, teď ho Henky hantí, dává mu hlavu, nicméně Monty nahitoval na 4 životy. Navíc teďka jeden z hráčů mu jde dozad. Tak, Blue si poradil, už jsem čekal nějaký nůž, ale tak to by bylo pod úroveň asi. My tady máme tady 15. bod pro Esubu a možná také poslední kolo tohoto zápasu a také samozřejmě této BO3 série, protože Esuba si s Zeriax poradila na první mapě opravdu s přehledem 15-1. My tady každopádně vidíme Caparza, který získal v těch 24 kolech 30 fragů, což je neskutečný počet a možná si připíše ještě nějaký další frag teďka na závěr, pokud to tady samozřejmě bude to poslední kolo. Caparza teďka utají tohoto Bčkového sideu a uvidíme, jestli pomocí Molotovu nebo nějaké té, nebo samozřejmě jeho oblíbeného VIPa si připíše alespoň tady jeden z fragů. Nakonec to tuto chvíli nepřichází, pouze jeden z hráčů, který dostal nějaký ty zásahy na 397 životech, takže to je téměř plný počet. Teď tady přichází nějaký ten flash, ale ten Caparza vůbec neochromil, přichází také druhý flash. No a tady Caparza zkouší přezeď, najít toho soupeře a to se mu nakonec ještě tuto chvíli nepodařilo, tady na podruhé zabíjí tohoto hráče a myslím, že tady máme tady opravdu poslední kolo, protože Jakey společně s Lukášem to mají na ten Bčkový side opravdu hodně daleko. Jakey, přestože tady zabil alespoň Blue, tak Monty mu to hodně rychle vrací. No a Lukáš proti třem hráčům, to bude mít tady to pozice hodně složité. Monty tedy ještě také padá, ale stále bomba je položena a Caparza společně s také rozstřílným Bankem to nejspíše také zvládnou a nakonec tomu tak je a Esuba tedy vyhrává na druhé mapě, kterou tedy byla mapa cash 16-9 a je dalším postupujícím, co se týče winners bracketu. Caparza stylově jako jasný hráč.